Od září pro vás televize Plzeňská jednička připravuje z brusu nové vysílací schéma. Tedy prostě nově pojaté zajímavosti z Plzně, nově pojatá publicistika z Plzně. Prostě Plzeň bude dojatá. A samozřejmě nebude chybět pár minut s Alex. Zkrátka, máte se na co těšit. Těšte se na televizi Plzeňská jednička. Televizi vašeho domova.